Na vrcholu barokního mariánského sloupu z poloviny 18. století stojí se sepnutýma rukama na zeměkouli obtočené hadem Panna Marie Immaculata neboli Neposkvrněná. Mariánský kult byl na území naší republiky rozšířen sice již v 9. století, ale poté, co tuto tradici načas přerušila husitská revoluce, začali jej v našich zemích obnovovat a znovu šířit jezuité až v polovině 16. století. Na podstavci sloupu jsou sochy čtyř svatých. Jana Nepomuckého poznáte podle toho, že oděn v kněžském rouchu třímá krucifix, svatý Prokop pevně drží na vodítku ďábla, který se zakusuje do jeho pláště. Třetí svatý je Šebestián, jenž podle legendy zázračně přežil zranění šípy, které mu způsobili římští lučištníci. Lidé proto věřili, že je schopen je ochránit před šípy morovými. Posledním svatým je Florián, stojící u hořícího domu.